Zháníte praktický dárek? Kupte si dluhopis republiky, vyzývá Schillerová. Vypadá to jako skvělá příležitost, jak vydělat hodně peněz na státu, na státním dluhopisu. No, pojďme se podívat na to její skvělé video, který prolítlo internet. Tak. Hračku. Při péči o dítě je třeba zvládat víc. Tak tohle je možná největší joke, jako dát ke státním dluhopisům reklamu s dítětem, jo, protože domyslíte, že bude splácet potom ten státní dluh? Ano, budou to naše děti a my samotní samozřejmě, protože státní dluh se jen tak nevytratí, ale někdo ho musí zaplatit, což ale udělají přesně občané. Moc lidí si to bohužel neuvědomuje, ale přesně takhle to funguje. Ještě poslední příprava na tohle, protože dívat se na tohle není úplně jednoduché a můžeme jít. Zdravím vás, přátelé. Vánoce jsou za dveřmi a tak mnozí z vás určitě přemýšlí o tom, co svým blízkým dát pod stromeček. Pokud ještě nevíte, tak mám pro vás tip. A nebojte se, nejsou to ponožky, ale dluhopis republiky. Trošku tak mě to připadá, jak takový ty podobní prodejci hrnců, jo? My nejsme běžní prodejci hrnců, my vám dáme ty nejlepší hrnce, co jenom existují. Ale marketing prostě. Jednak můžete zhodnotit svoje úspory a ještě potěšit své blízké. Ale jako ten certifikát jako takovej je možná na tomto nejhezčí, jo? Jako nevypadá to až tak špatně, dokázal bych si to představit i zarámovaný někde na zdi, ale škoda je, že to podkladový aktivum je tak špatný, jaký je. No. Je to chytrý dárek, který jen tak neomrzí, naopak s postupem času získává na hodnotě. Pokud byste si chtěli o dluhopisu republiky přečíst více, koukněte na www.dluhopisrepubliky.cz, tak nezahálejte, ať vše včas stihnete. To je naprosto příšerný. Jestli mě někdo dá dluhopis k Vánocům nebo k čemukoliv jinému, tak mu ho omlátím o hlavu. Protože to by znamenalo, že jsem vůbec nepředal žádnou myšlenku ze světa investování nebo vůbec finanční gramotnosti do svého okolí. Tohle by mě hrozně urazilo. Jako. Chápu, že se možná najdou lidi, kteří budou naopak pro státní dluhopisy a že je to vlastně skvělý, že se můžete nějakým způsobem podílet na státu. Ale trošku si uvědomte, co znamená dluhopis. Znamená to to, že se stát zadlužuje. Ano, zadlužuje a očividně už neví, odkud mají brát peníze, tak to zkouší od běžných lidí. Tady jako, co jsme my? Není to vůbec jako akcie firmy, kde vlastně ty peníze můžou dělat víc toho dobra pro tu firmu, může se rychleji rozšiřovat a tak. Stát se nebude rozšiřovat. A tímhle způsobem získává peníze na zaplacení všeho, co musí vlastně tady dělat, jo? Nebo možná ani není jako nejlepším hospodářem, se zjišťuje v poslední době, že jo? Takže jako nejsem si úplně 100% jistý, na koho přesně cílí, jako jestli je nějaký chlap, který by chtěl dostat takhle jako dluhopis, nevím. Možná by bylo lepší dát přímo takhle poukaz na peníze a ať si s těma penězma dělá, co chce, ale jako dávat dluhopisy. Nerozumím tomu, ale pojďme se podívat na tu stránku dluhopisrepubliky.cz. Zajímají mě dvě věci. Mluvili tam o reinvestičním a protiinflačním dluhopisu, tak jaký je v nich rozdíl a samozřejmě tady kalkulačka dluhopisu republiky. To je asi to nejzajímavější. Tak, typy dluhopisů. Tak, dluhopis republiky.
emise teďka na konci roku a vidíme, že jsou dvě nějaký základní informace, kolik je minimální počet, maximální počet a rostoucí pevná úroková sazba, to je ten reinvestiční a procentuální změna indexu spotřebitelských cen jako protiinflační. Tak. Když se na to podíváme, tak tady u toho reinvestičního se zvedá úroková sazba postupně vždycky o 0,25% ročně, což znamená, že v prvním roce dostanete 0,5%. Nezapomeňte, že úroková sazba nám nepokryje ani inflaci. V běžném roce, třeba minulý rok, byla inflace kolem 2,5%. Dneska bych řekl, že bude tak ke třem, jo. Inflaci vlastně udává ČNB, je několik metrik na to a samozřejmě ona vyhlásí, kolik je inflace, ale pozor, to ještě nemusí znamenat, že ta inflace není třeba dvojnásobná, jo. Je to prostě nějaký číslo, který vám vyplivne Česká národní banka a podle ní se budou muset všechny tyhle instituce, které vydávají něco protiinflačního, řídit. Jestli bude reálná inflace třeba 4-5% a ona vyhlásí 3%, tak vám to stejně nepokryje tady nic, jo? Ale nicméně tady u reinvestičního se vám zvyšuje úroková sazba, ale nemusí vám pokrýt vůbec inflaci. A podle těch čísel, které tady vidíme, tak pravděpodobně ani nepokryje. Ale kdo ví, jo? Nemůžeme to říct úplně s jistotou, protože nevíme, co bude příští rok. A samozřejmě reinvestiční platí, že ty peníze se vám reinvestují, což znamená, že co vyděláte, tak se vám vlastně zainvestuje a tím pádem vyděláte příští rok o něco více. Myslím, že i tady by to mělo fungovat úplně stejně, že dejme tomu, že zainvestujete 100 000 při úrokové sazbě 0,5%, tak to za rok vám dá 0,5% ze 100 000 plus teda v dalším roce budete dostávat 0,75% z tady té navýšené částky. Takže to roste trošku rychleji než o 0,25%. Že? Když se podíváme tady na ochranu před inflací, tak tady vlastně k tomu nic moc asi není, když koukám. Oni tady mají jenom tu kalkulačku. Tak se podíváme rovnou na tu kalkulačku a uvidíme, co tam bude. Vybereme dluhopis od 31. prosince, to je teďka ten vánoční, ten, který se tady prodává jako to nejlepší. Dáme reinvestiční, zkusíme si samozřejmě oba a ještě to porovnáváme s akciemi. Samozřejmě akcie jsou trošku jiný typ investice, trošku rizikovější a tak. Ale nezapomeňte, že ani dluhopis republiky není úplně bezrizikový, protože vzpomeňme si třeba na Venezuelu a různé další státy, kde najednou dluhopisy mají prakticky nulovou hodnotu a to se nám tady může stát taky. Nebo může se jeho hodnota měnit s tím, jak se danému státu daří, jak mu se mu jako věří a tak. Což znamená, že se to může celkem rychle změnit, pokud ostatní státy mu přestanou věřit, investoři, občané a tak. Takže to může být celkem velký posun úplně někam jinam. Tak, dáme si tady 100 000 a podíváme se, kolik bude za těch 5 let. Samozřejmě tyhle dluhopisy jsou 5letý, teda oni jsou 6letý, OK, takže tyhle dluhopisy jsou 6letý. A vidíme, že za 6 let to má hodnotu 106 000 korun. Pokud všechno půjde tak, jak má, tak za 6 let budete mít 106 000 korun z těch 100 000. Je to 6% za 6 let, což znamená něco jako 1% ročně zhodnocení. Jo. Samozřejmě u různých aktiv, které jsou třeba dlouhodobější, ať už jsou to akcie nebo dluhopisy, tak pokud se z nich nevybírají v průběhu peníze, takhle když je to reinvestiční a reinvestujou se tam ty peníze a furt se to točí, tak se tam využívá složeného úročení,
na to se můžete podívat, nebo já vám to ukážu potom na svém webu, já tam mám takovou kalkulačku, ale využívá se tam právě toho složeného úročení a že se tam za 6 let takhle vůbec nic nevybírá a tím pádem to má nějaký daňový úlevy. Na to se podívejte se svým daňovým poradcem, je to celkem zajímavé a myslím si, že to dokáže ušetřit dost peněz. Takže na to se podívejte, nicméně 106 000 za 6 let není úplně moc velký výdělek, tedy 6 000 není moc velký výdělek, ale pojďme se podívat na ten protiinflační, řekněme, že bude 3%, jo? Což je jako celkem možný, že plus minus takhle ta inflace bude. Tak, kolik nám to bude dávat? Tak, za těch 6 let budeme mít 122 skoro 123 tisíc korun, jo. Což jako je velmi výrazně rozdílné než u toho ne až tak konzervativního reinvestičního dluhopisu. Pamatujte, v tom videu paní Schillerová říkala, že tady ten protiinflační je více konzervativní. A nebo můžete zvolit konzervativnější protiinflační dluhopis, který vám garantuje, že vaše investice nebude znehodnocena inflací. Možná se podíváme třeba na 2%, což může být třeba reálnější, tak tam dostaneme za těch 6 let 16 000 korun jako výnos a to nám dělá asi 116 000. Samozřejmě musíte započítat daně, který budou pravděpodobně tady se muset právě každý rok řešit, protože není úplně reinvestiční, ale je to 16 000 vůči 6 000. Když se podíváme potom pro porovnání s akciemi, tak to vám ukážu na tom svém webu, kde mám kalkulačku složeného úročení, kterou velmi rádi používáme právě pro výdělky z akcích a vlastně z investování obecně, protože většinou točíme ty peníze a kumulativně tam získáváme víc peněz. Takže nástroje a kalkulačka složeného úročení. A jak říkám, složený úročení funguje tím způsobem, že se nám kumuluje ta částka, tím pádem se stále reinvestují peníze do kolečka po nějakou dobu. Řekněme, že 100 000 a reálně většinou teda z dlouhodobějšího hlediska, ale 8% na akcích udělat ročně je úplně jako v pohodě a bez většího problému. Tak dáme tady délku 6 let a výdělek je tedy, že celkem tam budeme mít, pokud se nám podaří takhle vydělávat 8% měsíčně, 8%, pokud se nám podaří vydělávat takhle 8% ročně po dobu 6 let, tak tam budeme mít 160 nebo necelých 160 tisíc korun a jenom na těch úrocích vlastně vyděláme 60 tisíc korun. Jo. Můžeme se podívat, kolik by to bylo třeba za 4 roky, za 3 a dále. Nicméně tohle je nějaký jako ideální stav, pokud budeme vydělávat 8%. Pokud budeme na akcích vydělávat jako třeba 3%, což nechci říkat, že je nereální, ale musíte být na akciovém trhu z dlouhodobého hlediska hodně špatní, abyste vydělávali jenom 3% ročně, tak se dostáváme právě někde k těm 20 tisícům. Ale reálně je to mnohem více a jako 8%, tak k těm se dostáváme úplně běžně. Samozřejmě platí to z dlouhodobého hlediska nějaký průměr třeba za 10 let, jo, nebo možná i déle. Samozřejmě pokud člověk investuje do akcí, tak do nich investuje dlouhodobě a není to úplně záležitost jednoho roku, dvou let, protože samozřejmě tam můžou být velký výkyvy i třeba do záporných hodnot. Že z těch 100 000 třeba po roce bude 95, tedy 5% dolů, ale druhý rok to udělá zase, dejme tomu, 20% nahoru a tím pádem průměr je někde mezi tím, že jo. Víme, jak fungují průměry a tak. Takže
Samozřejmě nemusí to být úplně nejlepší způsob, jak investovat, myslím tím akcie, ale když se podívám na ty dluhopisy, tak to je šlápnutí do nějakého mraveniště, jo. Protože vidíme, jaký jsou ty možnosti v jiných instrumentech, ať už jsou to akcie nebo další věci. Takže popřemýšlejte o tom, jestli opravdu dluhopis republiky je pro vás něco reálně dobrýho. Možná zatím můžete mít nějakou jako vidinu morálky toho, že se budete podílet na fungování státu finančně a tak. Nicméně já bych do toho asi nešel, nebo já do toho osobně rozhodně nepůjdu, pokud mě někdo dá ten dluhopis, tak mu ho ještě omlátím o hlavu, že se zbláznil, ale každopádně jsem rád, že jste se dodívali až sem. Dejte mě dolů do komentáře vědět, co si myslíte o celém dluhopisu republiky, jestli vám to dává smysl, nebo jestli si myslíte, že je to trošku šílenost. Budu rád, když mě trošku obohatíte svýma myšlenkama, protože samozřejmě každý z nás se obklopuje nějakýma lidma, s kterýma se o tom baví, ale je dobrý vidět i myšlenky někoho jiného. Dejte tady dole like a možná třeba tohle video i sdílejte se svým okolím. Naše ministerstvo udělalo na sociálních sítích obrovskou masírku toho, jak jsou ty dluhopisy skvělý, ale realita může být úplně někde jinde. Nenechávejte se manipulovat lidma, který vám něco nabízí. Vždycky si ověřte, že je to pro vás to nejlepší a najděte si třeba i jiné možnosti, co se dá dělat. Tak, a takhle by to mohlo být. Ježi, 25 minut, sakra. Já tu paní Schillerovou fakt asi nemám rád.